Vítám vás v Ledovém paláci v Moskvě. Já jsem komentátor Zaki 503 a dnes vám budu komentovat utkání Česko-Rusko. Stojí proti nám domácí soupeř, který zatím prohrál oba dva zápasy z předchozích kol. Prohrál jak se Švédskem 3-1, tak dokonce prohrál 7-1 s Kazachstánem, který my jsme 9-1 porazili. Takže bych nevěřil tomu, že by Rusové měli být nějak výrazný soupeř proti nám. Nicméně nic se nesmí podceňovat. Musíme ukázat to, co v nás je. Musíme ukázat, že český hokej stále má co říct. Rusové se zbavují puku, ale Francouz nechtěl zakázané uvolnění hnedka při prvním střídání a červenka je u puku. Vystřelil, ale netrefil klec. Jemelin. Ovečkin a blokoval ho Jeřábek, ale ten se nakonec dostal a puk je u Pastrňáka, je to gól! David Pastrňák, David Pastrňák otevírá skóre a vedeme 1-0. Hodně rychlý gól, hodně rychlé přečíslení. Hodně rychlá kapitulace brankáře Bobrovského. Co ono to ten kašel, to je strašné. Jsem trošili linku na cípaný. Je to Kundrátek. Přihrávka nebyla přesná, ale Kašpar jí dojel. Zohorna, Kašpar. Teď už Sánikov obral. Jeřábka opuk, Cuk letěl. Krásný bodyček, Kašpar. Řekl bych, že Rusové jsou zatím nejslabším formátem tohoto mistrovství, ačkoliv hrají doma. Nějaká extra jistota z nich nečiší a teď Francouz dvakrát za sebou zasahoval. Robert Kousal, nahodil na brankáře Bobrovského, ten zakryl Kotouč. Jan Kovář proti Šipačovovi, navazování. Kovář úspěšnější. Přidávka před branku, ale neprošla. Zajícev jede sám. Šipačov opět krásný bodyček, Šimek trošku pozdržel hru a posílá dopředu volného Kováře. Ten to snažil prorvat mezi betony, ale tam se místančko nenašlo. Řepík, Zajícev, Marčenko. Stále se Rusové nemůžou dostat z pásma až teď a Kovář to vyřešil výborně. Birner, Rusové pouze nahodili do útočného pásma. Kovář posílá po mantinelu až Kovářovi do jízdy. Doktor Kolář, jsem zase přeřekl. Birner motá, nakonec vystřelil. Panarin. Kolář získal puk, ale ne na dlouho. Šipačov. Výborně Francouz. Koukal. Přidávka neprošla, ale nakonec posílal přidávku na Filipio. Filipi už je před brankou. Jemelin. Zajícev. Jemelin. Rusové to kombinují za bránou. Kolář. Výborně. Puku je Koukal. Koukal to ale projel. A teď to byla rána, jak kdyby se srazili dva ruské tanky. To byla rána jako z kanónu. Filipi ale teď jede sám a má na druhé straně Koukal, ten byl hákován. Koukal byl zahákován v jasném postupu sám na branku. Já si myslím, že to by mohl být i nájezd. Ale rozhodčí mlčel a ruka zůstala při těle. Jeřábek je u puku, ještě Pastrňák, ten netrefil klec. Červenka, Rusové sotva bruslí, pokud jste si všimli. Červenka vystřelil, ale Orlov vychytal tu přihrávku a nakonec Ljubimov, Jeřábek. Nakonec Pastrňák oni připravil, bohužel Ljubimov. Nakonec jenom takové nahození. Kolář tam ale zazmátkoval a Tělegin mohl využít chybu Koláře. A naštěstí teďka můžeme dopředu, je to zase zpátky Červenka! A ten to neprorval, ještě Filipi u puku. A teď 2-2, Kolář kryje a výborně, teď se do Češi výborně. Koukal a přihrávka na Filipio, Filipi vystřelil, ještě dorážka Filipi. Teď český tým útočí jako za mlada, ačkoliv je to nejmladší tým na mistrovství. Kašpar. A to už tam procpál, ale vrátil se už bohužel do offsideu. Sergej Bobrovský zažil snad nejrychlejší kapitulaci na tomto turnaji. Kundrátek je u puku a byl křižovan jedním z ruských obránců Zohorna. Zohorna se vykličkoval, Kašpar. Opět Kašpar spěchá na bránu. Přihrávka na Kundrátka, úplně zbytečný offside. Kovář.
Kovář vyhrál buli, Řepík. Řepík se prodíral dopředu a Řepík minul. Ale ještě je tu šance, přidávka Kovář. Doražka Řepík. Opět neuvěřitelná akce, přidávka na Birnera. Birner v šanci, gól! Michal Birner zvyšuje na 2-0. Nádherná šance. Dlouhá motanice kolem ruské branky, která je zakončena Michala Birnerem, parádní akce, která končí v síti Sergeje Bobrovského. Minuta a 20 sekund před koncem první třetiny a Česko vede nad Ruskem 2-0. Jeřábek, ještě šance, Jeřábek si udělal prostor, ale do branky už Kotouč nepropašoval, neprošel výstupní kontrolou. Plekanec opět v offsideu. Ty offsidey jsou slabá stránka momentálně českého týmu. Jsou spíš takové ty zbytečné offsidey. A teď výborně se probojoval, ale už to bylo pozdě. Rusové si odnáší do kabiny zatím prohru 2-0 z první třetiny. Tady vidíme ten první gól, to byla nádherná klíčka Davida Pastrňáka. Byla strašně rychlá, Bobrovský zamrznul. Bobrovský strašně zamrzl a v tu chvíli už měl Pastrňák po ruce backhand a ten zakončil bravurně a to byl fantastický zákrok Pavla Francouze. Krásný bodyček Jana Koláře. Začíná druhá třetina utkání Česko-Rusko. Uvidíme, jak bude pokračovat v tomto vypjatý duel. Dvou rivalů a dvou. Z nich jeden je domácí, Dacuk. Pozor, šance, výborně. Francouz zasáhl. Ještě je tu Červenka si udělal prostor na Plekanec z velkého úhlu. Trefil pouze Bobrovského, Jeřábek, výborně. Pastrňák, přidávka na Plekance, ten tomu ujel půlka, měl ho za nohou, čili by se pískal offside. A další krásný bodyček, teď Česko hraje opravdu bravurně. Červenka natahal na sebe dva Rusy a uvolnil Plekance. Plekanec jde sám a přidává Pastrňákovi gól! David Pastrňák dává druhý gól v tomto zápase. Po krásné kombinaci s Tomášem Plekancem, kdy si položil Sergeje Bobrovského. A zvyšuje na 3 brankový náskok. Rusové si zatím ani nevystřelili pomalu. Nádherný moment, velmi důležitý moment tohoto zápasu. Kundrátek, Kousal, výborná klička, střela na Bobrovského, ten si nebyl vůbec jistý, kam ten puk letí. Po odražení od jeho těla. A zatím nevypadá, že by ho to nějak štvalo. Kousal jde na vhazování. Šipačov ho vyhrál, Marčenko za brankou. Rusové kombinují, Panarin, Kempný, jsem si myslel, že ho srazí. Kempný to vyřešil klidněji a offside. Opět úplně zbytečný offside. Češi honem rychle spěchají do pásma a vždycky se někdo nacpe příliš brzo. Do Horna. Z Horna střela backendem a byla taky nebezpečná, toto bude icing. Krásný bodyček Tomáše Plekance, ten si ho vychutnal Dacuka. V pozadí vypadá jak Vladimír Putin, ani bych se mu nedivil, ale divil bych se, že by si sedl takhle blízko, protože takovou ostudu z ruského pohledu bych nerad viděl takhle zblízka. Alespoň zatím teda. Rusové už po třetí za sebou kapitulují a zatím jenom druhá třetina. Neviděl bych zatím nic, tak jistě pro nás. Rusové umí kdykoliv zvrátit zápas. Nicméně doufejme, že se jim to nepovede. Krásná střela, ještě je tu Zohorna. Jen tak podsekl půlka Kempný. Uvolnil Kundrátka a ten jde dopředu Zohorna. Přirávka, koukal. Jej. Ten Kotouš tam málem byl. A pozor Dacuk a Francouz si poradil s touto střelou. Kolář. A posílá dopředu Kováře, Kovář to nestíne, ale tohle by nemělo být icing. Tohle byla obrovská škoda. Petra Koukala, nebo Kousala, asi dělá to L a S. No K nebo S, ježišmarja. Klíčka a nepřesná přihrávka, ale stejně skončila na Birnerovi holi. Přihrávka dopředu, Řepík, ještě Kovář, gól! 4-0 a Jan Kovář naráží další hřebíček do rakve Rusů. Řepík se ještě válel v brankovišti, dím, že rozhodčí nepískl útočícího hráče brankovišti, nicméně vedeme 4-0.
A Rusové hluboko propadají. Šimek, Jemelin, Birner, Kolář, Kovář, Kovářova střela, Bobrovský připraven a teď se Kovář proletěl. Se stejně zdá, že ten Řepík to tečoval, tu střelu jak padal. No možná mu to lízlo helmu, ale toho jsem to nevšiml, nicméně Jan Kovář, autor 4. branky. Rusové absolutně nestačí. Birner, Kovář, Kovářova střela a ta je taky velmi nebezpečná. Šimek, Řepík, Šimek. A špatná přidávka pouze na Jemelina, Burmistrov. A ten byl odstaven. Jemelin nahodil pouze, protože Rusové byli v offsideu. Kolář. Kolář na sebe natáhl 2 Rusy a posílá úplně volného Birnera. Krásná šance, ještě Řepík, gól, 5-0. Michal Řepík se stará o další senzaci a zvyšujeme na 5-0, obrovská chyba Rusů. Řepík zakončoval na odkryté sítě, Sergej Bobrovský spadl. Nebo spíše uklouzel, ale příliš brzo a myslím, že bude střídat. Už druhý brankář, který hraje chytá proti Česku, musí střídat. Nejdřív to byl Vitalij Kolesník a teď to bude možná i Sergej Bobrovský. Plekanec, výborně a Bobrovský ještě zůstal v brance. Vidíme, to je neuvěřitelné, i na tu nejtěžší obtížnost. S obtížnostním pekem 2012 Rusové propadají, Rusové absolutně nemůžou. Kalinin, Jordán, Jeřábek, výborně Plekanec a byl offside, opět offside. Tentokrát to spíš byla zbrklost Tomáše Plekance, ten se tam hrnul do toho pásma. A teď už je tu Pastrňák, výborná střela a Červenka přeletěl přes Bobrovského, ještě Pastrňák bojuje, budeme na přesilovku. A to je to poslední, co se teď Rusům hodí, Viktor Antipin, 2 minuty za nedovolené bránění. Plekanec tam čekal na úplně zbytečné poštouknutí, Rusové už dalo by se říct, že neunáší. Plekanec, Jeřábek zkusil vystřelit do modré, ale netrefil branku, Pastrňák tam čekal výborně. Jeřábkova střela, ještě Daciuk musel vyhodit. A teď Rusové, pozor, přečíslení Vojnov, jede sám na branku a Francouz si pohlídal jeho střelu a dopředu Červenka, Daciuk vyhlídal. A ještě je tu šance, Jeřábek, spěchá na branku Francouz a musí chytit, a pozor, je to gól! Pavel Daciuk dává gól, oslabení, opět po hrubé chybě Pavla Francouze, ten puk se tam doskákal silou vůle a myslím, že v reálném světě by tam ani nedokázal. Ale taky si zase myslím, že v reálném světě by to Pavel Daciuk zakončil daleko. Tak alespoň ten čestný gól, i když z naší hrubé chyby si Rusové dali, protože na tomhle turnaji Rusové zatím nepředvádí vůbec oslnivé výsledky. Kovář minul branku, Orlov byl odstaven, Řepík opět, Řepík v šanci, ještě Kovář, to už je teď někde před brankou a mělo Řepík, ale ten byl teprve faulován. Francouz, jenom vyhazuje ven, Birner, přidávka na Plekance, Plekanec se prodíral dopředu a minul branku, ale puk stíne Pastrňák, Birner, ještě šance, Bobrovský. Další skvělý moment českého týmu. Vlastně Rusové už zvedají hlavy k nebi, no spíše k promítací kostce. Kolář zkusil nahodit a ještě je tu šance, Jarušek, koukal, další šance, to je neuvěřitelné, Rusové si nedokáží poradit českým náporem, Šimek. Teď se někde puk zasekl mezi ruskými obránci a bude to icing. Ivan Tělegin, tomu se daří zatím asistenčně, z turnaje nemá jediný gól. Za 3 zápasy, což je pravda, že Rusové za 3 zápasy zatím střelili 3 góly, už není to na 8 skóre. Bobrovský musel podržet puk. Orlov. Ale zastavil Orlova a druhá třetina končí za stavu 5-1. A Rusové vystřelili 8krát na branku. To mi nepřijde na nejtěžší obtížnost jako chvalitebný z pohledu Rusů. Spíše chvalitebný z podobu českého týmu. Výborně Jeřábek, ještě další šance, Červenka, gól! Roman Červenka opět navyšuje na 5brankový náskok. Hnedka z začátku třetí třetiny. Po krásné kombinaci s Jeřábkem. Fantazie. Rusové už to nedávají.
Vypadá to, že Rusové dostali asi pohlavky a očividně jim to rozházelo celou taktiku ještě víc než je. A pozor, Pavel Dacuk, další hrubá chyba Pavla Francouze. A Pavel Dacuk dává druhý gól, ale myslím, že tohle už nemůže změnit. Jenom takové nahození a Pavel Francouz spustil takovou lež blavunku. 6-2. Bohužel, tak už Rusové posilnili ten náskok a Jeřábek se prodírá a byl odstaven. Mozjakin, Jordan a Dacuk po třetí. Sanikov a pozor, to možná byli offside, ale Jeřábek se z toho výborně dostal a posílá červenku dopředu, ale tam byl Orlov. Pastrňák, Sanikov, výborně. Červenka, zkusil to nahodit a Dobrovského nepřekvapil. Pastrňák forčekoval vepředu, Mozjakin výborně blokoval a pozor, Dacuk dává hat-trick. Pavel Dacuk slaví na domácí půdě a dává hat-trick. To je neuvěřitelné. Pavel Dacuk zkrátka umí. A opět bych řekl, že tenhle gól si Pavel Francouz na rámeček rozhodně nedá. To je neuvěřitelné. Basy dostal. Rusové vstřelili 3 góly a všechny 3 vstřelil Pavel Dacuk v tomto zápase. Ale stále jim 3 góly chybí. Zohorna. Teď byl trošku zaháknut. Vrací se puk na Pavla Francouze a tam musí spěchat Kousal. Kašpar. Zohorna. Zohorna, otočil se, má tam Kousala. Ten se otočil kolem všech. Kempný. Kempný zkusil, ale trefil pouze Panarina. Bylo by dobré bránit si tu první formaci, kde hraje Dacuk, protože pokud někdo může z Rusku nám dát gól, tak je to právě on. A teď jde Zohorna sám na branku a bohužel ten nebyl úspěšný. Nadonov, Šimek. Kolář, Panarin. Střílí a Šimek, trefil pouze Šimka. A špatná přihrávka je tu Danonov a pálí na Francouze. Střela z obrovského úhlu, která neměla by překvapit Pavla Francouze. Vojnov už je v offsideu a nahazuje puk, než Rusové vyklidí pásmo. To ale Kovář bohužel pro Rusy stihne. Řepík a špatná přihrávka. Ovečkin. Ovečkin se otočil kolem klece a Francouz taky po dlouhé době zasahuje. Česlav Vojnov, na toho se teď zaměřila kamera. Řekl bych, že to je zrovna jeden z těch nejčistých hráčů, protože zrovna jsme od něj viděli faul, který měl být vyloučen. Kalinin, Vojnov. Pozor na ty šance, Ludvíkov a ten naštěstí nedal. Filipy hodil do útočného pásma. Nevěmelin, Jarušek, Filipy, Jarušek, teď se nám Pokotoč motá mezi hokejkama. Rusové z něho vyvážejí Kotoč ven ze středního pásma. Šimek vystřelil mimo. Kolář stihl puk a offside, ježišmarja. Kolář se dostává do zbytečného offsideu. Opět, ty zbytečné offsidey, to je zkáza českého mužstva. Červenka, backendová střela. Ještě se ten Kotoč tak zvláště odrazil a zkusil se otočit kolem klece. Jordan pálí, Červenka, minul. Červenka, přihrávka, neprošla. Jordan občistil půdu od ruského týmu a Pastrňák. A je to gól! David Pastrňák, druhý střelec! Hat-tricku v tomto zápase po Pavlu Dacukovi. David Pastrňák střílí taktéž třetí gól a taktéž právě svůj třetí gól mezi betony. Odskakujeme opět na rozdíl 7-3 a úplně stejný gól, akorát že slyšíme samozřejmě ohlasy ruských fanoušků. Kalinin, Kempný, pardon, teď už je Šimek, Filipy, Jarušková střela, tyčka zachránila Bobrovskýho od totálního trapasu. Ten si ovšem před ním ještě už stihl urvat Pavel Francouz. Jdeme 7-3 a ještě je tu Kolář, šanci. Kolář, a je to gól! Jan Kolář překvapil všechny, jak obranu, tak mě, tak asi brankáře. A zvyšuje na 8-3, jenom takové nepatrné nahození od modré končí v síti. A tak nakonec ostuda Rusů očividně přijde, protože zbývá 5 minut a půl do konce třetí třetiny a stále má Česko možnost střelit 10 gólů.
Kovář, Řepík, přihrávka na modrou, tam je Kolář, další střela, Řepík, ještě Kovář. Střela letěla mimo, ale je to ještě Birner, otočil se kolem klece. Teď český tým odstřeluje Rusy. Kovář, další rána. Podívejte se na to, bude se vylučovat. 2 minuty pro Viktora Antipina, opět Antipin, crosscheck. To už se muselo vylučovat, Češi měli obrovský nátlak, tak Antipinovi nezbylo nic jiného, než faulovat Tomáše Plekance. Jordan. A Pavel Dacuk ho odstavil a vyhazuje puk ven. Tam spěchá Pavle Francouz, ale opět chyba. Francouz získal puk. Naštěstí, to už by byla druhá taková ale chyba v tomhle zápase. A Červenka, gól! Roman Červenka střílí další okrasnou branku na nástěnku tohoto zápasu. A vypadá to, že už Rusům docházejí špendlíky, protože na tuhle nástěnku už se jim může vlít snad jenom ta 10. Že takhle ostudný obrázek tohoto zápasu, to si za rámeček dát nemůžou a už vůbec ne na nástěnku. Kundrátek jenom tak nahodil. A je tu Kašpar. Ale tu jsou Rusové u puku. Kundrátek Kempný posílá na Zohornu. Zohorna je v útočném pásmu, střela, Sorokin vychytal svůj první zákrok. Do druhý věc nesledoval, nepočítal zákroky. Kempný, Kundrátkova střela letěla bohužel mimo, ale budeme hrát opět přesilovku. Kundrátek, další rána, opět mimo. Druhá přesilovka, ve třetí třetině Evgenij Kuzněcov. Opět crosscheck, Rusové to nezvládají tento nápor. A trefil Filipio Jaruška zároveň jedním crosscheckem. Plekanec na navazování. Možakin vyhrál, bude Antipin vyhazuje. Jeřábek spěchal za pukem. Vanem rozehrává dopředu, Plekanec jede sám, vystřelil a Sorokin ještě Pastrňák. Sorokin teď drží ruský tým od propasti. Kdyby poprvé v historii dostali 10 gólů. Birnerova střela, Mozjakin vyhazuje ven. Na branku spěchá Kovář, Francouz. Birner vyváží ven ze třetiny do útočné. Kolář se otočil, hledá si prostor, kudy má vystřelit. A nakonec vystřelil, Sorokin připraven. Půl minuta do konce. Francouz opět u puku. Birner, přidávka na Kováře, Kovář jede. Udělal si prostor, Kovář. Ještě byl atakován, ale stále je u puku. Pár vteřin do konce, Kovář, ještě si nevystřelí. Řepík nedorazil a teď už to Rusové ustojí. Tak už jsme doufali v to, že přepíšeme historii, ale ještě, už se nic nestane. Vítězíme neuvěřitelném skóre. 9-3 nad ruskou sbornou na domácí půdě Ruska v Moskvě v Ledovém paláci a slyšíme obrovský hukot. Češi se radují a hukot je jim ukradený, protože tohle to byl zápas snů pro český tým. Musím podotknout, že tento zápas byl odehrán na nejtěžší obtížnost s obtížnostním pekem 2012. A podívejte se, opravdu to není o tom. Druhá vězda Pavel Dacuk, to je jednoznačné hat-trick. Aspoň něco se Rusům povedlo v tomto zápase. A první hvězda David Pastrňák, ten střelec toho takového šťastnějšího hat-tricku, jak by se dalo říct. Z Moskvy se s vámi loučí Zakyv 503 a u dalšího zápasu nashledanou.